Drazí přátelé, já vás vítám u 13. autorského Let's Playe a taky pravděpodobně posledního. My jsme si v předchozích dílech prošli všechny moje singleplayerové levely, které jsem během své kariéry udělal do různých počítačových her. Ty poslední dva byly věnované hře Chaser a dneska se k ní opět vrátíme, protože si v tomhle posledním díle ukážeme několik multiplayerových map, které jsem pro tuhletu hru dělal. Já vím, že už to víceméně se singleplayerem nebo nemá nic společného, není tam žádný příběh, není tam žádná hratelnost, víceméně ani vlastně není co hrát, protože tam nejsou žádný nepřátelé a síťovou hru už asi dneska s mýma levelma jen tak si nezahrajete. Nicméně byla by škoda vám tohleto neukázat, protože na těch levelech je právě pěkně vidět můj pokrok v designerských schopnostech, jak jsem se postupně učil. Jak víte, Military Complex Sektor A, který jsme si prošli v 11. díle, tak ten byl víceméně takový zkušební level. Stoka v tom 12. díle, tu jsme si vlastně ukázali, že to už byl takový velký propracovaný level, ale ještě furt to nebylo úplně ono. A teprve až v těch multiplayerových mapách jsem opravdu to prostředí tak nějak se snažil propracovávat, jak nejlíp tahleta hra a ten její editor umožňuje. Takže si určitě v rámci tohoto jednoho videa ukážeme všechny mapy. Vytvořil jsem jich 5, později jsem ještě doplnil jednu šestou mapu a pokusím se vám je ukázat tak, jak jsem je začínal, nebo tak, jak jsem je tvořil po sobě. Což už si přímo úplně nepamatuju, jak to bylo, každopádně to si tak nějak zkusíme ukázat. No, než se tady kouknu, jak to tady vlastně vypadá, protože už jsem to dlouho neskoušel, necháme tam LAN, protože se nebudeme připojovat k internetu. Ono díky Gamespy už ani není možný Chasera hrát takhle běžně, na to si musíte když tak stáhnout fanouškovský program, který vám umožňuje se napojit do probíhajících her na internetu. Bohužel Gamespy před několika lety, nebo minulý rok, já nevím, jestli to byl minulý rok, nebo už to je víc jak jeden rok, tak ukončilo podporu pro Chasera, takže ve hře už žádný servery neuvidíte. I když servery pořád běžej, tak tady bohužel ve hře už neuvidíte. Takže to si když tak najdete na nějakých stránkách a stáhněte si program, pokud byste si chtěli zkusit multiplayer naživo, ale my si to zkusíme jen takhle, kde vám víceméně jenom ve stručnosti něco k těm levelům řeknu a proběhnu si je. Takže dáme vytvořit nový server. Dáme deathmatch, protože většinu levelů, co jsem tvořil, tak byly pro deathmatch, jedině akorát jeden level jsem vytvořil i pro ten shocktrops, nebo jak to mám, shocktrops, nevím, jak to správně říct. Každopádně necháme si tady čas těch 20 minut na level, ono, já myslím, že v tom levelu ani tolik levelů neabsolvujeme. Tak a já se hnedka kouknu, co tady vlastně máme za levely. Tady mezi těma původními levely, pokud si nainstalujete ten můj mapak, tak se vám tam budou zobrazovat i ty moje levely, což je například Forge, Fort Knox, Metro, pak je to Pivovar, Přehrada a Strojírny. Tak a já si myslím, že bychom mohli začít levelem, který jsem asi podle mě začal tvořit jako první, a to byly Strojírny, tak se půjdem podívat. Tak, vidíte, tady máte krásně náhled na ten level a pustíme se rovnou do hry. Tak, dáme start lokal a jedem. Tak, no a co bych vám k tomuhle levelu řekl? No, na tenhle ten level mám krásné vzpomínky, protože tenhle ten level, ať se to zdá neuvěřitelný, tak zobrazuje skutečné místo, které opravdu existuje tady u nás ve městě. A jsou to chocenský strojírny. A možná, že už jste si někteří domysleli, že tyhle ty strojírny jsou, ano, mý bývalý zaměstnání. Takže tady v tomhletom prostředí jsem opravdu pracoval. Pracoval dlouhých 5 let. A já vám tady teda ukážu, kde co všechno bylo. Bohužel level nezobrazuje nebo nezachycuje celou naši fabriku bývalou. Zachycuje pouze část. Původně tady, jak jsou tyhle ty dva kontejnery, tak za nima ještě dál pokračovala. Možná ještě jednou tak stejně dlouhá vlastně ulice a s touhletou hlavní výrobní halou. Každopádně teď tady budu trošku vzpomínat, protože tady říkám, já jsem tady pracoval dlouhých 5 let.
Takže, jestli si dobře vzpomínám, tak v této místnosti, kterou tady můžete vidět, tak tady byla soustružina. Tady bylo několik soustruhů na betonových podstavcích ve dvou řadách. Tady byla jedna řada u oken, druhá byla tadyhle u těch oken. A tadyhle za těma lítacíma dveřma, které tady jsou takhle zabarikádovány těma prknama, tak tam pak pokračovala hala, která byla ještě mnohem delší, a tam byly frézy a CNCčka a automatický vrtačky a brusírna a kancelář mistra a potom ještě dál, potom byla vlastně šatny a záchody a pokud si dobře vzpomínám, byla tam pískovna, kde se pískovalo, tam jsem taky strávil spoustu času, to bych vám mohl vyprávět. No a bylo tam taky samozřejmě kancelářská budova, vývoj, technologie, no prostě spousta věcí. Tam potom dál vedle ulice ještě byla stodola a kalírna a předtím byla kotelna, lakovna, no spousta, ještě parkoviště tam bylo, dneska tam prosím stojí Lidl. Takže pokud budete mít někdy cestu do Chocně a půjdete do Lidlu, tak se koukněte. Lidl stojí v místě tady téhleté budovy, což byla údržba, kde byl údržbář. A tadyhle vlastně ta budova, ta tam do dneška stojí a vedle ní, místo tady té budovy a místo tadyhle pořezovny a tadyhle toho skladiště, tak tam stojí Lidl. Takže až budete v Chocni v Lidlu, tak si vzpomeňte tady na ten level. Takže, co jich tady ještě k tomu mohl říct? No, celý ten level byl koncipovaný tak, že má znázorňovat naši fabriku za těch, já nevím, kolik, 40 let? Asi tak. Chase se odehrává v roce 2045, takže to je v té době a je to vlastně naše fabrika, která už je tady v té době značně schátralá, opuštěná. Ona se nachází uprostřed města, já jsem to tady vyřešil kvůli ušetření výkonu tím, že jsem udělal kolem takový jednoduchý les a víceméně asi tak tomu bych asi všechno mohl, to by mohlo být tak vše, co bych k tomu mohl říct. Každopádně tady v téhle buňce dřevěné, tady byly dvě brusky, tady se brousily soustružnické nože a já jsem tady vzadu u soustruhu několikrát docela často pracoval. Takže ten tak pro zpestření, ať máte nějaký zajímavý informace k tomuhle levelu. Některé textury, které tady v tom levelu jsou použitý, tak jsou vyfocené opravdu v té fabrice. A je třeba ta cedulka zákaz kouření, tak ta opravdu je vyfocená přímo v této fabrice. Není teda samozřejmě tady z toho místa, ale ta byla někde na nějakých dveřích a já jsem ji pak někde vyfotil. Interiér jsme viděli, tady soustružný, teď se podíváme do exteriéru, tady můžeme vidět krásně tu ulici, která je pěkně zarostlá, to se mi tady docela povedlo, pěkně udělaný. Tady, jak jsem říkal, byl údržbář, tak se tam můžeme mrknout. On tady nic moc není k vidění, ale můžete tady mrknout, sebrat pár granátů. Tady je nějaká odstřelovačka, která se občas hodí, lékárničky. No a zatím bylo potom ještě lakovna a garáž, kde bylo garážované auto našeho šéfa. To všechno už dneska je na místě, kde stojí Lidl. Tadyhle potom tenhle ten krásný jeřáb portálový, tak ten jsem tady takhle krásně stvárnil. Ten je docela pěkný, ten se mě docela povedl a vidíte, že opravdu to prostředí takový hodně detailní, že jsem si s tím hodně vyhrál. Tahle ta cedule je skutečná, ta tam takhle na tom plotě opravdu byla a zároveň tadyhle za tím plotem se nacházel sklad materiálu, všelijakých železných trubek a železných tyčí a všechno, co se zpracovávalo. A to se následně potom řezalo tady v pořezovně. Tady v pořezovně byly umístěny dvě automatické pily, nebo dvě CNC pily, které se vždycky naprogramovaly a řezalo se to. Tady ve skutečnosti ve zdi ještě byly takový okýnka, kterými se strkal ten materiál zvenku a tady se to potom řezalo na menší části a pak se to dávalo různě, kam bylo potřeba, když bylo potřeba třeba obrábět, třeba na soustruhu. No, vedle potom byl takový krásný přístřešek, tady byly stojany na kola, protože vrátnice tam byla tam vepředu, ta bohužel tady znázorněnou nemám,
Protože samozřejmě ten level už byl tak detailní, že kdybych to ještě pokračoval dál, tak už bohužel by to bylo asi pro tehdejší počítače dost neúnosný. Asi teď si nejsem ani jistý, kdy tyhle ty levely vyšly, ale myslím, že to bylo jako rok 2005-2006, nejsem si úplně jistý. No, i když možná 2006-2007, teď si nejsem jistý, to se když tak koukněte na mý stránky. Každopádně, tadyhle vždycky se přijelo, tady byly stojany na kola a tadyhle ta budova celá, tak to byly vlastně šatny. To byly takový ty buňky, které z buňky, které se dají převážet a ty se dali skládat do takových jednoduchých budov. Ty tam byly tak první dva roky, pak se firma dostala do nějakých finančních problémů a co si tak pamatuju, tak se ty buňky rozebrali a prodali a šatny jsme potom měli vepředu. Takže taková vtipná věc. Tadyhle teda byla spousta dveří, ono tady nebyly jenom šatny, ale byly tady i sklady a taky tady byl, myslím, že nějaký elektrikář tam byl dole. Já jsem měl šatnu nahoře, já když jsem sem nastupoval do práce, tak tady pracovalo, já nevím, tak 30 lidí. Mě v těch nejlepších časech té fabriky tady pracovalo i víc jak 100 lidí. Takže proto tady byly takové celkem velké šatny. Já jsem tady už přišel v době, kdy už tady pracovalo tak 30 nebo 40 lidí a s tím teda, že já jsem dostal šatnu tady nahoře a tady nahoře jsme byli asi 2 nebo 3 lidi. Tady jsem spoustu času strávil tady za těma dveřma, když jsem se tam flákal, nebyl jsem třeba po obědě jsem tam dřímal na lavičce, jo, to byly časy. Tady skříňka opět, která byla vyfocena tady právě v těch šatnách a já jsem tady teda potom dodělal takovýhle skříňky jednoduchý z těch textur, který se mi tady podařilo nafotit. Takže to je asi tak všechno, tady se potom dalo zase vylízt ven dolů po schodech, ale to jsem tady víceméně nechal takhle zavřený. Takže to jen tak, abyste věděli, takže tady jsem měl šatnu za těma dveřma, dokonce i ta cedulka, to tam myslím, že byla taky, zavírejte dveře. Takhle jak je tam vidíte. No a dole potom byly šatny ostatních a na konci chodby vím, že byl elektrikář. Takže tady byly takhle šatny, samozřejmě záchody tady byly, ty taky byly tady umístěny někde vzadu, jestli si vzpomínám. Ty už jsem tady nějak extra nemodeloval, ty už jsem tady nechal víceméně takový prázdný místnosti. No. No a tady vzadu víceméně nic není, co si pamatuju. Tady takhle z druhé strany ta budova, tam byly dveře a tady potom byla ještě zadní brána, jo, to je tady vlastně udělaná. A je tady samozřejmě za tou zdí bylo spousta baráků, protože ta fabrika je uprostřed města. Co já tady už nemám, tady město asi lehlo popelem a jenom zůstala tahle fabrika. Můžete vidět, že opravdu to prostředí je takový hodně pěkně, hodně pestrý, detailní, to se mě tady opravdu hodně povedlo. Myslím, že tenhle level je takový jeden z mých nejdetailnějších levelů, jaký jsem kdy pro Chasera udělal. Následně tady potom na konci, tady byla ještě jedna brána, tam vlastně byla jako zadní brána a zároveň tady byla transformační stanice, tady byl transformátor a vedle byla leštírna, to byla taková ale malá místnostka, kde byly dvě takové leštičky, což je víceméně obdoba brusky, ale místo brusných kotoučů na tom byly leštící kotouče. No a tady jsme leštili kutráky, což jsou takový ty nože, co se používají do kutru. Jo, to jsem taky zapomněl říct. Ta fabrika vyráběla vlastně věci pro masný průmysl, ať to byly různé narážky, kutry, stahovačky a nevím co všechno možného. Spoustu času jsem strávil vrtáním dírek do těch takových těch disků, jak jsou u mlínků na maso, tak samozřejmě v masných provozech jsou ty mlínky daleko větší. Tak to bylo, tam bylo třeba na tom jednom disku bylo třeba 1000 děr, to bylo úplně hrozný vrtání, to si pamatuju. To se vrtalo ručně, prosím. Jo. Tady to ještě jelo podle starých těch, samozřejmě dneska se to vrtá na CNC strojích a všechno to vrtá počítač. Jenom, že tady ta fabrika byla ještě z minulého režimu, víceméně v takových zaběhlých kolejích. Bohužel dneska už myslím, že nefunguje. Jak říkám, vepředu se postavil Lidl a ten zbytek už myslím, že to zkrachlo. Ale to já už jsem tam nebyl, protože já jsem tam dřív dal výpověď a začal jsem dělat jako designer, takže to jen tak proto.
Každopádně tady se leštily ty kutráky, což byly nože do těch kutrů a spousta jiných věcí, sekáče a takový, no, strávil jsem tady spoustu času. Děsná práce. V těch vedrech tlačit prostě ty nerezové ty nože proti tomu leštícímu kotouči, to strašný vedrou toho vzniká. No prostě strašná práce, ten prach a špína, no dejte mě pokoj. Jsem rád, že jsem odtaď vypadl. Každopádně, dál tady potom byl takovýhle přístřešek a pod přístřeškem, pokud si dobře vzpomínám, tak byly kontejnery, kam se vyhazovaly železné špony a třídilo se to nerez, hliník, obyčejný železo. Tady se hlavně pracovalo s nerezem, co si tak pamatuju. No a pak tady je takováhle budova, takováhle dlouhá. No a tadyhle v té první budově, tak tam se vlastně můžeme podívat. Jinak tyhle ty dveře jsou původní, to je originál, takže to je jen tak pro zajímavost. A ta textura teda vyfocená. A tadyhle teda byl nějaký sklad, kde byl prostě sklad veškerých výrobků té naší fabriky. To si tak nějak pamatuju. Tady sebereme kolt. Sem jsem se mockrát nedostal, ale párkrát jsem tady taky byl. Tadyhle vedle potom byla garáž pro ještěrku. Pro jedinou ještěrku, která byla v celé fabrice. A vedle potom byl takový speciální pásový leštič. A zároveň já, protože jsem byl taky vyučený svářeč, tak jsem tady potom pozdějších letech, co jsem tady pracoval, se tady udělala druhá svařovna. A v té svařovně jsem potom měl box a tam jsem svářil vlastně COčkem, jasně klasickým COčkem. No a tady byla zámečna, tady se dávaly veškeré stroje dohromady a dělali se takový ty jemné práce. A já jsem, když jsem tady nastupoval, tak jsem pracoval tady. A vlastně po celou dobu jsem tady měl u tohle okna pong a tady jsem vlastně pracoval. Takže tady jsem měl to a mám tady takhle vzkaz, zde pracoval Duke. Jinak zároveň tady u toho okna byla takováhle skříňka, to tady skutečně je takhle vyfocena. Tady ta textura, to je opravdu původní, tady jak byla. Tamhle potom v rohu byla taková prosklená kukaň, tu už jsem tady neudělal, ale byly tam zase takový sklad, pak tady byl nějaký takový ten pořadač, takový ten, to je těžko vysvětlit, když to nevidíte. Někde bych vám mohl ukázat i někde fotky, že mám to tady nafocený, že jsem si to tady tehdy nafotil kvůli tomu, když jsem tvořil tenhle ten level. A tahle ta nástěnka tady je skutečně na té zdi vysela a můžete tady vidět i věci, které tady na té nástěnce opravdu tehdy byly. Takže to tady takhle vtipně jsem udělal. Jo, a tady byly vrtačky, to si taky pamatuju, normálně stojanové vrtačky. Tady jsme se taky navrtal spousta. A tady můžete vidět i cedulku vrtačky, kterou jsem tam vyfutil pro účely tohohle levelu. No, teď se podíváme tady právě do té svařovny, která tady později vznikla. A vedle teda byla ta garáž. No a můžeme to ještě proběhnout tadyhle dole. Tadyhle je takový kanál, který jsem si už vymyslel, který tady v reálu nebyl. Tadyhle vlastně nahoru my se vlastně dostaneme zpátky do toho skladu. Tak, lezem zpátky. A je to jinak mimochodem vypadá pěkně, tak ta chodba jak je zavalená, jak tady jsou ty trosky. A když ho takhle proběhnem, tak se tady dá takhle proběhnout skrz tadyhle se tady tu rozbitou mříž. Jinak zase ta cedulka je vyfocená někde v areálu tadyhle právě té fabriky. Takže to jsem tady takhle jen tak udělal. Jo. Jinak tahle ta chodba teda, jak jsem říkal, vymyšlená. Jo, a to je kanál, který jsme viděli nahoře víceméně. A. Tadyhle jo, tadyhle se dostaneme nahoru. A jsme zpátky u pořezovny. No a co si tak pamatuju, tak tady byl kompresor, tadyhle v tom rohu. Tadyhle už si nejsem úplně jistý, co bylo tady za těma dveřma. To už si takhle nějak nevybavuju. Jo, tam byla nějaká rozvodna elektriky. Jo, to už si vybavuju, to už si vzpomínám. A tadyhle byla svařovna. Tady byly svářečky, svářečka, tady byl takový pojízdná ocelová deska, na které se svářelo. A nějaký jiný harampádí, byl taky celý zarovnaný. Tady dělal můj kolega.
svářeš, pak jsem se tady taky učil, protože jsem si zpětně dodělával papíry na sváření nerezu, což se nesvařuje COčkem, na který jsem měl papíry, ale speciální metodou TIC, a to je vlastně taková takový elektrický autogen, kde je vlastně wolframová elektroda, tou tavíte vlastně drát, který přidáváte normálně ručně a můžete svářet tím takhle nerez. Takže to jsem se tady na tomhleto místě učil. A později jsem si potom ve Vysokým Mýtě v karosáckém učilišti dodělal papíry a mohl jsem vlastně svařovat. Zaplatila mi to fabrika, ale musel jsem se upsat, že asi na 3 roky pro tu fabriku budu pracovat, takže 3 roky jsem pak musel dělat. Jakmile mě to vypršilo, tak jsem dal výpověď a šel jsem dělat toho designéra. Já se musím napít, protože už mi vysychá v krku. No a to je tak asi všechno, co bych vám tady ukázal, no. V rámci toho levelu tady jenom taková skříž, kterou můžete využít proti svým nepřátelům. Můžete tady krásně po nich pálit. Jo, a tady vlastně taková věc, která by se vám mohla hodit při multiplayerovém hraní. Tady je takový menší sklad munice, do kterého se ale nedostanete skrz dveře, musíte si najít cestu jinudy a to přímo tudy. Tak. A tady se můžete řádně napakovat. No, takže takhle vznikl tenhle ten level. Je to moje bývalé zaměstnání, moje bývalá fabrika, kde jsem pracoval. Tady značně poničená a opuštěná. Tyhle ty budovy už tam nestojí, ty v prvních 2 letech zmizely, jak jsem říkal, museli je prodat, protože fabrika neměla prachy, takže se to rozebralo, protože to byly takový ty buňky, které se skládaly tak k sobě a odvezlo. No a později teda tady zanikla i tahleta pořezovna a zároveň i tadyhle ten lakovna s tím usou údržbou a kotelna a vlastně ta stodola a kalírna, kterou vlastně my tady v tom levelu ani nemáme. To všechno zaniklo a dneska tam stojí Lidl. Takže jen tak pro informaci. No a to je tak asi všechno, co bych vám k tomu mohl tady ukázat. No, věřím tomu, že to pro vás bylo zajímavý. Ten level opravdu vypadá pěkně. Je detailní, plný harampádí, což mám rád na levelech. Takže takhle jsem si tady s tím vyhrál a vytvořil si svoji fabriku do Chasera. No, doufám, že se vám to líbilo. A já myslím, že se pomalu přesuneme na další level. Takže to tady ukončíme. Dáme Love to Game. Asi jo, doufám, že mě to nevyhodí přímo ze hry. Tak jo, výborně. No a vybereme si další level, takže zase začneme. Máme deathmatch a půjdeme na pivovar. Já jsem totiž myslím, že tvořil jako druhej. Tak, a co bych vám řekl k tomu levelu? Tenhle ten level je opět podle reálného skutečného místa, nachází se v Chocni. Bohužel už je zaniknul. Jak tady ten level teďka vidíte, tak to tam opravdu vypadalo. Je to bývalý pivovarský sklepení, víceméně v Chocni pivovar do dneška stojí, ale samozřejmě už se tam pivo nevaří, jsou tam nějaký jiný firmy, ale vedle byl takový kopec a pod tím kopcem byly takovýhle sklepení. A tam jsme jako školáci na základce chodili a prozkoumávali to tady. Bylo to opravdu velice zajímavé dobrodružství, takhle tudy se lezlo dovnitř. Víceméně jakoby od toho pivovaru se vlezlo dovnitř a tady hnedka byla takováhle zasypaná chodba a tady takováhle zeď, kde byla takhle opravdu vybouraná díra, vedle byly dveře. Jo, to byly časy. Tady potom se dalo takhle vlíz do téhle hlavní chodby, která vede takhle skrz to podzemí. Tady to vlastně vedlo pod silnicí, jakoby, nebo pod takovou cestou polní, přímo do té pivovarské budovy, do sklepa toho pivovaru, který byl jako nepřístupný, protože tam už sídlili jiné firmy, ale vedle tady právě pod tím kopcem bylo to podzemí, do kterého se dalo líst. Takže tady za těma dveřma potom byl sklep a dalo se vylíst do dvora toho pivovaru. Takže tohle jsem tady takhle udělal. Tady vedla taková skleněná trubka,
který mám do dneška tady doma někde v krabici sebraný, různý skleněný zahnutý trubky a rovný trubky a měl jsem to pro křečky doma. Takže to jsem tady si nakrat nebo nazbíral, protože to už bylo tehdy opuštěný. Ty dveře takhle, jak jsou takhle vysazený, tak ty tam takhle taky opravdu ležely. To jsem si s tím takhle tenkrát vyhrál. Tadyhle potom byla taková, nevím k čemu to sloužilo, byla to kancelářská, asi nějaká, jako, nějaká místnost, asi pro nějakého skladníka nebo pro někoho. A každopádně, co jsme potom objevili, celkem překvapivě, tak jsme zjistili, tam asi nějako zkusím vylíst, že původně tady ta místnost sedí v bývalé výtahové šachtě. Tady totiž původně byl výtah. A po tom výtahu se tam dodneška dochovalo takovýhle zařízení, takovýhle kolo s takovým navijákem a bylo vidět, že ty kladky tady takhle byly zavěšeny pod tím a byly tady i koleje ve zdi a že opravdu původně místo téhleté kanceláře tam opravdu byl nějaký výtah. A tady potom vedly takové trubky a ty vedly ven, protože tady potom vlastně byl jakoby končil svah a tady za tou zdí se normálně dalo vylíst ven. Takže to je jen tak pro zajímavost. No, dál potom pokračuje takhle ta chodba s takovýmhle zajímavýma sklenutým stropem a tady potom následovala další chodba. Nebo další hala. Těžko říct, co v těch halách všechno bylo, do dneška teda jako nevím. Tady můžete vidět, že tady jsou fakt takhle ty elektrické rozvody, tak jak to tam opravdu bylo v té době, když jsme to tam prozkoumávali. Mě strašně vysychá v krku teďka. Takže tady to bylo plno takových různých vypínačů. No, vím, že když můj kamarád mě tenkrát o tomhle podzemí řekl a zavedl mě sem, tak jsem z toho byl úplně jak v jiném světě, tyjo. Mě vždycky strašně lákalo podzemí a když jsme tady potom v našem městě takhle mohli zkoumat takovýhle podzemí, tak nás to strašně lákalo, strašně nás to zajímalo. Úplně jsme sem chodili jeden čas jsme sem chodili snad každý den po škole, tyjo, a zkoumali jsme to tady a prohlíželi. A tady potom na konci té haly byla takhle další hala a ta byla takhle zasypaná. No a jeden čas mě napadlo, že pod tou halou by vlastně mohlo být něco z toho nějaký, protože tady bylo vidět, že byl takový most železný a jak se to takhle sesypalo na to, tak jsem říkal, že pod tím mostem by se možná dalo prolíst. No a jeden čas jsme tam fakt vlezli a objevili jsme, že tady pod tím spadlým mostíkem se opravdu nachází takovýhle průchod, že se tam opravdu dá prolíst. No a to jsme byli úplně uvytrženi, protože už jsme to měli většinu toho podzemí jsme měli prolezlou a najednou jsme objevili úplně novou chodbu, tyjo, tak jsme z toho byli úplně hotoví. Takže samozřejmě to v tomhle levelu taky nemohlo chybět, takže takhle se tady dá prolíst. A tady vlastně pod tou zasypanou halou se dá takhle projít nakonec. Bohužel na tom konci byla zasypaná chodba. Byl tam takový kanálek, do dneška teda nám není jasný, co víceméně tady bylo. Tady vlastně to bylo takhle jako, ta zeď nebyla úplně až k podlaze, ale bylo to tam takhle jako ještě dál, jako se tam dalo strčit něco. Osobně si myslím, že tady nahoře byly sladovací nádrže, které většinou ty pivovary mývaly, museli mít, protože si ten slad musel někde zpracovat. A tenhle pod tím, ta chodba právě byl nějaký jakoby jako odtokový kanál. Takže tady podle mě byly sladový nádrže a proto tady byla i tato železná lávka, kterou vlastně se chodilo mezi těma nádržema. No. Takže to jsme si ukázali celkem tu zajímavou místnost. Tady opravdu taky byly takovýhle sloupky, taky nevím k čemu to tam bylo. Těžko říct. I tyhle ty podstavce, možná tam byly nějaký nádrže, těžko říct. No, pak tady byl takovýhle zasypaný dveře, nebo částečně zasypaný, ale dalo se jimi prolíst dál. A můj kamarád ten našel nakonec tolik odvahy, že opravdu tam vlez a prozkoumal to a byla tam jedna místnost, ale někam dál to bohužel nevedlo. Ta místnost tam je víceméně tady jenom tak naznačená. Takže vám tady z toho nic moc neukážu. No a potom následovaly na konci té chodby dvě velké haly. A tady si podle mě myslím byly uskladněny sudy s pivem. Protože tady byly takovýhle podstavce, takovýhle železné kolejnice a
pokud si dobře vzpomínám, tak tady byly i takový, tady tě, já to tady v té hře nemám, ale tady bylo takový vybrání a to bylo přesně jak ve tvaru sudu. Jako kdyby tam prostě byl ve zdi zasazený ten sud. Takže si myslíme, že tady prostě byly sudy s pivem. No a tady můžete jinak vylíst nahoru a sebrat si tam odstřelovačku. Jinak opravdu to osvětlení tady, jak ho vidíte, nebo takhle, tak to tady takhle bylo. A zároveň na stropě byly zavěšeny takové spirály a byly tam takovýhle jakoby plechy před těma spirálama. Asi, aby to nekapalo dolů, protože já si myslím, že tyhle ty sklepní prostory byly buď vytápěný, a nebo ještě víc ochlazovaný, že to bylo chlazení pod tím stropem, ty spirály. Takže těžko říct, co to mohlo být. Jinak ten fort, to je myslím, že taky odkaz na fort, jako na tu moji herní sérii pro Duma. No a tady vzadu potom byla taková vyšší hala, taková vyzděná a nahoře bylo takováhle jako větrací šachta, která ústila nahoru na povrch. To si pamatuju a nahoře, jako, podle toho, v jakým to podzemí stavu bylo, tak nahoře si pamatuju, nad tou halou bylo parkoviště, kde stály kamiony. Tak jsem říkal, tyjo, to je jenom otázka času, než se nějaký kamion propadne sem, protože tohle opravdu bylo už docela v dezolátním stavu. No a souběžně s tou halou vedle potom byla ještě druhá hala. Tam se taky dá takhle dostat. Takhle ten zával tam skutečně byl, to bylo takhle zasypaný skrz ty dveře, ale dalo se tam krásně prolíst. A tady byla takováhle vykachličkovaná hala, takže těžko říct, co tady mohlo být. Opravdu nevím. Zároveň tady byly ale i tyhle ty spirály a to, takže se to tady pravděpodobně chladilo. Takže mě napadá, že by tady mohlo být uskladněný třeba láhve s pivem, těžko říct. Když ne sudy, tak aspoň nějaký lahvový pivo. Ale to je těžko říct. Takhle to tady každopádně bylo zasypaný, tak se to tady rozpadalo pěkně. No a zase tady na konci byla takováhle místnost a nahoře bylo zase ta šachta ven. Takže takhle vypadalo pozemí nebo sklepení chocenského pivovaru, který proslul zejména chocenskou jedenáctkou. Škoda, že už se tam pivo nevaří. Pamatuju si tady místo této žluté trubky, tady byla ta skleněná trubka, kudy asi proudilo pivo z toho pivovaru přímo do těch studů. Dodneška mám doma někde v krabici prostě jednotlivé části toho skleněného potrubí, různé zahnuté odbočky a takový. A jeden čas jsem chodil i se sprejem a nasprejoval jsem tadyhle, to si pamatuju, tadyhle ten nápis KIT. Takže ten jsem si tady taky nemohl odpustit v tom herním zpracování. Bylo to celkem zajímavý, do toho podzemí jsem opravdu rád chodil, škoda, že už jsem ho nestihl pořádně vyfotit, tehdy jsem ho vyfotil ještě na nějaký obyčejný foťák a ty fotky se moc nepovedly. To podzemí se uzavřelo a jelikož tady na tom kopci chtěli stavět ubytovny pro nebo internát pro studenty, tak to podzemí bylo celý zlikvidované. Já jsem to bohužel neviděl, jak se to likvidovalo, pravděpodobně se to asi celý zbouralo nějako a v tom prostoru se to nějak celý zavezlo a postavila se tady budova. To podzemí teda bohužel už dneska neexistuje, je to strašná škoda, protože já jsem tam opravdu chodil rád na ty průzkumy. Bylo to opravdu krásný období, kdy jsme se sem chodili trávit volný čas a zkoumat to tady. Nakonec jsem to teda in memorial v tomhle podzemí zpracoval do Chasera a je to docela zajímavý singleplayerový level, který je celkem detailní, jak můžete vidět. Je tady spousta zajímavých věcí. Odkaz na mý stránky už na ty správný doommap.cz. A celkem myslím, že se tenhle ten level povedl, i když myslím, že při hraní multiplayeru nebyl moc oblíbený, protože on tady je spousta těch trosek poházených, on to strašně vypadá cool, ale pak když hrajete rychlou hru multiplayerou, tak samozřejmě to není úplně ideální. Asi. Ale já jsem vždycky dělal levely zejména na tom, v rámci toho, aby to prostředí vypadalo co nejzajímavěji.
nejzajímavějc. No, takže to jsem vám tak nějak řeknul něco málo k tomuhle podzemí, k tomuhle levelu, který je zase založený na skutečném prostředí, který skutečně existuje nebo existovalo. Takže bychom se mohli vrhnout na další level, co říkáte? Takže já si tady dám zase zpátky do hlavní nabídky a dáme jaký pak level. Takže co tady máme? Máme tady strojny, jsme viděli, pivovar jsme viděli a teď bychom si mohli dát, já si teďka nejsem úplně jistý, který level jsem tvořil následně. Možná si myslím, že jsem tvořil Fort Knox, tak si dáme Fort Knox. Tak. No a Fort Knox je vlastně, já jsem to tady koncipoval jako určitý vojenský military, nebo nějaký komplex, který leží nějak nedaleko toho military komplexu, kterým jsem měl odehrávat ta moje modifikace. A vytvořil jsem takovýhle speciální komplex, někde v nějaké zasněžené oblasti, což za chvíli uvidím, až vylezeme ven. A víceméně je to takovýhle zajímavý prostředí. Ten už je čistě vymyšlený, není to nic skutečného, spadá to víceméně do prostředí té hry, takže se to odehrává až v budoucnosti a je to nějaká prostě vojenská základna někde v horách nebo někde v nějakým zařízení. V nějakým zasněženým prostředí. Takže takhle to tady vypadá, můžete vidět, že opravdu jsem si tady s tím vyhrál s těma detailama, že to je takový hodně podobný těm levelům z původní hry Chaser, který se odehrávají na Sibiři. Tady můžete vidět takovou pěknou velkou garáž. Spoustu potrubí ventilačního. Tyhle ty speciální marzovský tanky, nebo co to je. Zároveň takovýhle bagry. Má to být víceméně nedokončený podzemní komplex nějaký opět, stejně jako military komplex. Tady takovýhle výtah, který vede nahoru do budovy, kterou odsud asi teďka neuvidíme, ale uvidíme ji potom možná venku. Takže tady jsem si s tím takhle pěkně vyhrál. A tady jsou nějaký transformátory vymyšlený s vodou. A tam jsme vlastně začínali. Tak. Já to tady nějak rychlejc proběhnu, ať to tady zbytečně nezdržuju. Víceméně tohle je jakoby vjezdovej areál, mu vlastně tady vlastně měli výjíždět ty vozidla dovnitř, tady je garáž a dál to mělo pokračovat do toho podzemí, kam se teďka půjdeme podívat. Protože tady ten level je celkem velký na multiplayerový level. Tady můžete vidět zase ty moje oblíbené ventilační ty jednotky, jakým já tady říkám. No a touhletou chodbou se víceméně dostanete do té nedokončené části toho podzemí. Tady můžete vidět, už je vrtací souprava na ražbu těch chodeb a tady už můžete vidět samotnou tu chodbu. Kde jsem se zase nechal inspirovat dolem Richard u Litoměřic, kde taky právě takhle ty chodby vypadají, jsou takhle vystužený jenom betonovými takovými výstuhama a jinak je to holá skála. Takže to je takhle celkem zajímavý. Takže to tady můžeme takhle omrknout. Můžete se pokochat tím prostředím. Tady opravdu v tomto mapaku už jsem měl těch zkušeností natolik, že jsem byl schopný vytvořit takovýhle velký zajímavý prostředí, plný detailů. A je možná trošku škoda, že ty moje projekty singleplayerový se nesou ve stejném duchu a je možná škoda, že jsem žádný z nich nedokončil, protože samozřejmě tam ty levely jsou taky pěkný, detailní. Ne tak jako v té stoce, kde to ještě bylo takový, no, jako pěkný, ale nic moc pořád. Tak ty moje další levely už vypadaly daleko líp, ale už bohužel jsem je nebyl schopný dokončit nebo vydat nějaký dokončený podobě. Tak, tady je takovýhle malý skladiště zbraní, kde se můžete napakovat. A zároveň je tady takový vtípek, je tady ten zavřený Rus. Jestli znáte původní hru, tak jistě víte, o čem mluvím.
počkáme, jestli zabuší. Je zavřený v bedně. Ale nejsem si jistý, jestli bude volat o pomoc. Ale měl by. Nevím, jaký tam jsou nastaveny intervaly. A? Pomagajte nám! Slyšíte nás! Zdeš my! Otkryvajte! Ребята, my zdeš! No jo, tak to je takovýhle vtípek. Některý hráči, když pak hráli tyhle ty multiplayerové mapy, tak z toho byli hotoví, protože oni neznají ani původní hru. A i v té původní hře, i když ji hrajete, tak jste o to mohli přijít, protože tam to je, myslím, že v té misi Anadyr, ten level Anadyr, kde jste v té ponorkové základně na Sibiři, tak tam v jednom skladišti je tenhle ten vtípek udělaný. Takže to jenom takhle, v této nedokončené části jsou takovýhle jeskyně a takovýhle chodby. Víceméně tady už nic víc moc není. Takže to zase proběhneme zpátky, ať se podíváme ještě na druhou stranu levelu. Jak říkám, momentálně co dělám na tom Freedom for Mars, tak už samozřejmě to tvořím a snažím se dělat ty levely tak, aby byly kvalitní, detailní. Což je na jednu stránku dobře, na druhou stránku je to ale důvod, proč to tak dlouho trvá, takže pokud na to čekáte, tak samozřejmě musíte mít strpení a při těch mých časových možnostech bohužel to nevypadá moc dobře. Že bych to vydal nějak nejbližší dohledné době. Ale chystám video, tak uvidíme. Aspoň zase něco málo ukážu z vývoje. No, tady se můžete takhle přesunout chodbou, tohletou dlouhou. A dostanete se k tomuhle žebříku a ten žebřík vás zavede nahoru do věže. Do strážní věže. Vy jsme ji vlastně ještě neviděli, protože jsme venku nebyli, ale tak se aspoň podíváme zevnitř. Tak, a vidíte venku krásně chumelí. Máme sníh. No a tam dole je právě vjezd do toho areálu, do těch garáží a tadyhle můžete se snajperkou odstřelovat svý spoluhráče. Jedna báseň. A můžete vyjít ještě vejš, tady k těm anténám, nahoru na tu věž. A můžete krásně odsud snajprovat. Jo, a ještě jsem se mohl tady podívat. Bohužel nevím proč, na některých grafických kartách je tam hustější, na jiných je řidčí. Původně tady měla by vidět budova takhle na tom kopci. Ona tady takhle můžete vidět vlastně takový obrysy, ale není vidět celá. A to je škoda. Každopádně to má být ta hlavní budova té základny vojenské, pod který právě mělo být to podzemí a do té budovy nakonec vede i ten vejta, který jsme tam dole viděli. Nebo tak to bylo jako myšlený. Tak. A se vrátíme zase zpátky dolů. Já si pamatuju, tenhle ten level jsem začal dělat a vůbec původně neměl být v zasněženém prostředí. Já jsem to prostředí dělal, mělo to vypadat jako Forest Camp, pokud znáte tenhle ten původní level ze hry pro multiplayer, tak to mělo být prostě jakoby někde v lese. Nicméně, pak se mě zdál sen, a to opravdu nekecám, to se mě opravdu zdál sen, kde se mě zdálo o to, že tenhle ten level je v zasněženém prostředí. A pak když jsem se prověděl, jsem říkal, tyjo, teď je to úplně skvělý nápad udělat to v zasněženém prostředí, to je jako lepší než nějaký obyčejný les. Tak jsem to celý předělal a to venkovní prostředí jsem udělal celý zasněžený, což mi si teďka ukážem, až půjdem ven. Takže nakonec došlo k tomu, že jsem tenhle ten level předělal do zimního prostředí. Jinak tady se zase můžete takhle pěkně schovat a můžete tady, když někdo poběží kolem, to do něj napálit. No a tady se dostáváme do této vstupní chodby. Tady můžeme sebrat pár nábojů, ale nepotřebujeme a vlastně vylezeme ven. A tady už nám takhle pěkně sedí zaparkovaný nákladák z původní hry. A tady můžete vlastně vidět ten vchod. I s tou věží tam nahoře jsme byli. Takže takhle to pěkně vypadá. No a když půjdete tadyhle nahoru, pod tu věž, tak tady můžete sebrat tady tu skvělou zbraň, kterou hráči v multiplayeru moc v lásce nemají, protože je to takovýhle granátomet pěkný.
a s ním se fragy dělají jedna báseň. No, ale ten level tímhle nekončí, tady se dá ještě takhle pokročit dál. Protože je tady i druhá část a tady je takovýhle pěkný hřopík, což je lehký objekt vzor 37 našeho československého pohraničního opevnění. Bylo jich postaveno na 10 000 v podstatě okolo celé České republiky a Slovenské víceméně taky. Takže pokud jste byli jen v pohraničí a viděli jste takovýhle stavby v poli, tak to jsou právě tyhle ty lehké objekty. A já jsem je právě tady do toho udělal. Jsou to takovýhle jednoduchý, lehký, malý pevnůstky. Dvě střílny, každá na jednu stranu, vždycky to míří k druhému objektu. A pokud by nepřítel chtěl proniknout přes hranice, tak by musel mezi těma objektama projít a tu ránu by se na něj z obou stran spustila palba. Ten druhý objekt, on teďka odsud není vidět, ale je tamhle. Tam je vidět část záhozu a část té ochranné zdi. Vchodová střílna na ochranu vchodu, takže zatímco někde jsem se z toho opevnění bral jenom části, tak tady jsem nakonec udělal celý objekt. Takže to jen takhle ze srandy, abyste věděli, co to tady vlastně mělo být. Pak je tady takováhle hráz malá s vodou zamrzlou a tady se dá taky nahoru vylíst a je tady taková schovka pro kempery, pro ty, co rádi kempujou někde. Tady se můžou schovat a odstřelovat nepřátelé tady pěkně z této kryté pozice. Takhle pěkně. Jak tady vedou takový lana nahoru a to je tamhle. Teď se zabiju, ne dobrý. A to je víceméně tamhle nahoře taková anténa. Takže ze čtyř stran k ní vedou takový lana. Tady to je pěkně vidět. Jo, teď jsme na tom lehkém objektu. Tak se půjdeme pojat i k tomu druhému. Tady je ta zamrzlá voda. I s bednou zamrzlou ve vodě. A tady je ten druhý objekt, jak jsem říkal. On to tady nedává moc smysl ze strategického hlediska, ale jen tak pro legraci jsem tady plásnul tyhle ty dva lehké objekty. No a tady víceméně končí level. Jsme jakoby na druhé straně. Tady je nějaký schořatý nákladák. Ale troska. Nahoře je, myslím, snajperka. Jo, je tam. No a tady je potom nějaká brána, kam se víceméně už nedá dostat. Samozřejmě nemá smysl pro ten multiplayer dělat nějaký extra velký levely. No, tak tím jsme si ukázali tenhle ten pěkný zimní level, který je docela taky zajímavý. No a vrhneme se na další. Tak, co bychom mohli dát dál? Teď jsme viděli... Jo, Fort Knox. A já si myslím, že dál jsem dělal přehradu. Tak se mrknu na přehradu. Která je taky celkem zajímavá. Tak, a kde to začínáme? Aha. Houká nám siréna. Tak se půjdeme podívat ven. A to tady omrknem. No a tady můžete vidět krásnou přehradu, kterou jsem vytvořil. A tenhle ten jediný level se dá hrát i jako z Hogtrop, nebo ten už. Já nevím, jak to správně říct. Každopádně to není to deathmatch a team deathmatch, což se tady teda dá hrát taky, ale dá se tady hrát i tenhle ten speciální mod. A ten mod víceméně spočívá v tom, že jedna skupina chce ubránit detonátor a vyhodit přehradu do vzduchu. Ta druhá skupina, která začíná tady v tom tunelu, má za úkol tu druhou skupinu zlikvidovat anebo zdeaktivovat ten detonátor. Takže tady máme takovouhle chodbu s tímhletím vojenským vozidlem, kde začíná ta jedna skupina v tomhletom speciálním módu a tady máme tu krásnou přehradu. Skládka odpadků zakázána.
To je mimochodem textura taky vyfocená právě v těch strojírnách v mým bývalým zaměstnání. Tam to měl jeden kolega nad stolem, nad svým pracovištěm. Takovou recedulu. No a tady můžete vidět krásně celou přehradu i s nápisem Doom Map, protože já si prostě nikdy neodpustil nějaký odkazy na ty mý stránky nebo na to moje studio. A tamhle dole, tam se půjdeme podívat za chvíli. Jinak nevím, jestli je reálný, aby na přehradě byla ponorka, ale proč ne? Tak. Jinak ta obloha, ta tady docela pěkně sedí do toho prostředí, ale není to z původní hry, není to z Chasera, je to, myslím, že, teďka abych nekecal, ze Soldier of Fortune 2, jestli se nepletu. Takže to jsem si přebral z té hry. Tak, lékárničku nepotřebujeme. Tady se dá takhle pěkně vlíst do tohoto druhého tunelu na druhé straně přehrady a tady je takováhle pevnostka nebo takový bunkr na obranu té přehrady. Opět zase inspirovaný opevněním, ale upravený pro potřeby tohohle prostředí, takže tady můžete vidět takovouhle zahnutou chodbičku, pancéřové dveře, vchodová střílna se na obranu vchodu a druhý střelec tady může pěkně odstřelovat pěkně tu přehradu a likvidovat kohokoliv, kdo by se po ní pohyboval nebo takhle po těch věžích. Takže takhle jsem to měl promyšlený. Tady taky sklad, kde je právě brnění a lékárničky, který doplňují 100% zdraví, takže pokud se sem dostanete, tak máte celkem šanci na to, aby vás druzí nezastřelili. Vždycky jsem v nějakým levelu měl nějaký takový zvýhodněný místo, odkud je dobrá palebná pozice a kde jste celkem pojištěný oproti ostatním. To je vlastně tadyhle ta pevnost, tady ta střílna, která tady vykukuje. No a půjdeme se pomalu podívat do přehrady. Tady se dá ještě vylíst nahoru. Kde můžete sebrat, myslím, že sniperka bude asi v té druhé věži. Tady můžete zase sebrat FAMAS. A můžete odstřelovat nepřátele odsud. Jo, ale my se půjdeme podívat pěkně dolů. Tady jsou dvě schodiště, v každé věži je jedno, buď můžete jít tadyhletím schodištěm, anebo to můžete ještě proběhnout tadyhle tudy. Po tady těch hlávkách, kde se tady dá sebrat lékárnička. Dá se skočit i tam, ale tam naskákat nebudu, protože ta voda je vražedná. Jak skočíte do vody, tak je po vás. Tady se dá přeběhnout do té druhé věže. A zase buď pokračovat nahoru, anebo pěkně dolů. Tady těch schodů bude trošku víc. Protože než se dostanete až na dno přehrady, tak to chvíli trvá. Ej, to je schodu. Tak, jsme dole, výborně. No a tady jsme vlastně v té přehradě úplně dole. Pokud jste někdy byli v přehradě, tak víte, že v každé přehradě se nachází takovýhle podobný chodby. Takže já jsem si to tady takhle udělal nějak podle svých vlastních představ víceméně. Každopádně tady můžete vidět nálože, které jsou připraveny k odpálení. A pokud právě budete hrát ten mod, ten shock drop, nebo jak to mám říct, tak tam právě jde o to zabránit tomu výbuchu. Tady se můžeme podívat k turbínám. Tady jsem se nechal trošku inspirovat přehradou Dlouhý stráně nebo nějakou jinou českou přehradou. Já jsem se snažil nějakou vymyslet ty turbíny, aby to vypadalo trošku reálně. Tady právě je ten detonátor, který můžete deaktivovat při hraní. Já to tady samozřejmě deaktivovat nemůžu, protože to hraju v deathmatchi. Což je mod, kde hrajete všichni proti všem. Ještě se to samozřejmě jako každý jiný level dá hrát v Team Deathmatch, kde hrajou dva týmy proti sobě. No a tadyhle se dá seběhnout dolů, kde víceméně ale nic nenajdete. Tady je taková brnění, který se může občas hodit. A po žebříku zase pěkně nahoru.
Tady si to můžete takhle pěkně oběhnout. A takovýhle pěkný jeřáb, tady jsem udělal zase mostový jeřáb. To se mě vždycky hrozně líbilo. To zase vememe nahoru po schodech. Ono takhle, když vám to ukazuju, tak to je takový nezáživný a je mi to asi jasný. Spíš je to z toho hlediska, z toho vývojářského, že vám tady tomu něco řeknu, může být pro vás zajímavý. Jinak samozřejmě je to hlavně je to hrát prostě se s vašima přátelama, nebo s vašimi přáteli a hrát to pěkně po internetu nebo po síti. Tady můžete takhle vlíct do kabiny toho jeřábu, což je taky pěkný. A práci nejsem jistý, jo dobrý, takhle. A čekat tady na někoho, když někdo přiběhne, tak ho sejmout pěkně z téhle pozice. Sklo se dá už pěkně rozstřílet, jak můžete vidět, nejsou s tím takové problémy jako ve stoce, kde to nešlo moc dobře rozstřílet, tak tady už to jde pěkně. No a tady ještě můžete sebrat tuhle tu skvělou zbraň. Kterou už asi nepotřebuji, já už ji mám. Aha, já už ji mám. Což je tenhle ten parádní raketomet, který můžete střílet takhle jeden granát za sebou, anebo v alternativní módu palby pěkně 4 granáty za sebou. To je panečku zbraň. Ta taky není moc oblíbená v multiplayeru, protože když ji někdo uloví, tuhle zbraň, tak je pak nepřemožitelný. Nebo těžko se likviduje takový člověk, když má tuhle zbraň. Jemu pak stačí pár granátů na vás poslat a je po vás, zatímco vy třeba s takovou puškou nebo koltem máte co dělat, abyste takového člověka zabili. Tady se potom dále projít tady tím vylámaným tunelem pěkně dolů pod přehradu. Dostat se pěkně tady do téhletej transformační stanice nebo transformátorovny, kde jsou sami transformátory, protože samozřejmě ta přehrada hlavně vyrábí proud. A opět je tady ten hrozný bug v tom nápisu skaldový prostor. To mě prostě uniklo jak ve stoce, tak i tady. Já jsem pak samozřejmě některé ty textury a nápisy ze stoky převzal a použil je tady. Tady jsou takhle pěkný záchody. Zrcadlo vyřešený jenom takhle, protože Chaserovi se nedali moc dobře udělat nějaký odlesky na zrcadlo, takže to mám vymyšlený takhle. No a tady si to můžete takhle projít a dostanete se pěkně ven. A dostanete se hezky pod přehradu. Tady se dá krásně vylíst nahoru. A tadyhle můžete sebrat odstřelovačku. A vylíst si nahoru, tadyhle na tu věž. A počkat si zase na nějakýho nepřítele a sejmout ho, když tak. Ono se dá i tadyhle vyšplhat nahoru. Když budete chtít tadyhle po té odtokové, když ta přehrada vlastně, když je hodně vody, tak ona přetejká, že jo, tamhle těma dírama pod tou silnicí a tadyhle to potom stejká tadyhle do toho. Takže vidíte, já tu přehradu už se snažil udělat tak nějak, aby to mělo smysl. Zároveň jsem si tady trošku vymyslel tohleto a udělal tady tyhleto potrubí, což je typický zejména pro ty přehrady, jako je dlouhý stráně, kde někde nahoře, na nějakým kopci je obrovská nádrž a pak tím potrubím proudí voda do té samotné elektrárny a tam je potom nějaká turbína, kterou roztáčí ta voda právě díky tomu, že ta nádrž je v takovým velkým veškový rozdíl, že to v tom je, jo, oproti té nádrži a té turbíně, tak samozřejmě ta voda tím samospádem docílí daleko většího tlaku
A ta turbína potom daleko stačí daleko méně vody k tomu, abyste ji roztočili. A daleko rychlejc. Jinak tady se právě dá pod tímhletím výtahem šikmým dá sebrat ten granátomet. Tam nahoru se dá taky vyšplhat, ale taky jsem to trošku nedomyslel, protože tam je hnedka potom šikmo položená neviditelná stěna, takže se tam zarazíte a... Ale když tam vyšplháte, což vám tady můžu takhle ukázat, tak se víceméně dostanete na úroveň té silnice, na té přehradě, a odsud pak můžete pěkně z bezpečí téhletej skály odstřelovat tu silnici i s vašima protihráčema. Tak já to seběhnu a sedu. No a tadyhle potom víceméně brána, kde je to uzavřený, silnice dál pokračuje, ale tam už se nedá dostat. Tamhle koukám je žebřík, tak se můžeme ještě podívat do vody. Tadyhle ta voda vám neublíží. Tady se můžete takhle namočit do vody a podívat se přímo pod přehradu. Je celkem zajímavý, ale přehrada z těch mých levelů, co jsem udělal pro multiplayer, tak je asi nejpopulárnější. Asi i proto, že se dá hrát nejenom v tom deathmatchi a team deathmatchi, ale i v tom speciálním módu, kde teda plníte nějaký protichůdný úkoly, ty dva týmy. Takže proto asi je to takový oblíbenější. No, tak to bychom si ukázali tenhle ten level a vrhneme se pomalu na další. Doufám, že vás to celkem zaujalo zatím, že vám k tomu takhle občas něco řeknu. A co jsme si ještě neukázali? Takže strojny jsme si ukázali, přehradu jsme si ukázali, pivovar jsme si ukázali, metro jsme si neukázali, Fort Knox jsme si ukázali a Forge jsme si neukázali, jasný. Takže, vím, že jako poslední level v tomhleto mapaku, než jsem ho vydal, jsem vytvořil level metro, protože mě napadlo, že by každý správný mapak měl mít nějaký level arenovitýho stylu, kde je to více jenom taková aréna. Tak se podíváme tady na tu arénu takovou, která se asi, jak jste uhodli, z toho názvu odehrává v metru. Tak. No. A jak už jste asi možná některý pochopili, tak ten level je opět vytvořený podle skutečného prostředí, který existuje, a je to stanice pražského metra, konkrétně hlavní nádraží. A tady si vzpomínám, jsem dělal, scháněl spoustu textur, musel jsem si vytvořit spoustu textur, takže tady můžete vidět plánek pražského metra. Dokonce tady mám i tenhle ten orientační plán linky C, který jsem si, tedy vždycky taky vtipný, ty textury vznikaly tak, že jsem si vždycky sebral nějakou fotku z nějaké stanice a z toho jsem vykopíroval část, kde byla třeba tahle ta cedule, takže takhle vznikaly textury. A zároveň tady máme takovéhle reklamní plakáty, 50 let pražského metra, nebo pražské elektrické dráhy. Já mám celkem metro rád, jak víte i z některých mých let's playů, tak jsem takový fanoušek metra. Tady můžete vidět nápis hlavní nádraží. A pokud se nepletu, tak za chvíli by mělo i proběhnout hlášení, který tady v tom levelu jsem si neodpustil. A je to taky skutečný hlášení z pražského metra. Tadyhle nám ještě běží reklama na mé stránky www.dumbab.cz. Je pěkný. No jo, je to tak. Tady v té buňce působil dozorčí. Pokud jste někdy byli v pražském metru, tak to určitě znáte. Tady se vystupuje nahoru do nádražní haly. Tady potom vedou výtahy nahoru do nádražní haly. Ale je zvláštní, že neproběhlo to hlášení. To mě celkem mrzí. Protože pokud si pamatuju, tak by to hlášení mělo proběhnout. Ale je fakt, že já jsem potom vydával zpětně... Aha, už je to tady. Vážení cestující,
Provoz metra je přerušen. Prosíme, opusťte stanici a použijte pravidelnou povrchovou dopravu. A můžete hádat, proč bylo provoz metra přerušen, jelikož se tady to koná utkání v multiplayeru Chasera. Tady nějaký fanatici tady po sobě střílej, takže provoz na trase C byl ukončen a lidi museli použít jinou dopravu. No, tadyhle máme taky to, jestli znáte metro, tak jistě víte, vždycky, když přijede vlak, tak tady má hodiny, které mu ukazují čas a zároveň čas od poslední soupravy, protože ty vlaky mezi sebou udržují časový odstup, takže tady podle těch hodin oni poznají, kdy odsud odjel poslední vlak. A zároveň tady vždycky monitor, který ukazuje nástupiště z druhé strany, na druhém konci, protože já když přeběhnu na druhou stranu, tak tam uvidíte, že jsou skutečně i kamery, že jsem si takovou práci s tím dal. Tak jsou tady takhle dvě kamery, protože samozřejmě ten strojvůdce na začátku toho vlaku neví, jak to tady na konci vypadá, jestli lidi už nastoupili nebo ne. Zároveň jsem si tady neodpustil reklamu na Chasera, jako takovýho. Jezdící schody, které jsou bohužel nefunkční. Nahoru se teda nedá jít, já jsem teda ten level koncipoval jako arénu víceméně, takže tady se dá pohybovat jenom tady po těch dvou nástupištích. Takže to je jenom takhle. Tady jakhle proběhneme zpátky k výtahu a tady ještě potom reklama na moje levely. Levely do Chasera, jedině od Doomup. A tady je teda bohužel ještě stará adresa www.doomup.com. Teďka už je to CZ. No, pokud někdy pojedete do Prahy vlakem a budete končit na hlavním nádraží, tak tohle to bude první stanice metra, kterou uvidíte. Tak samozřejmě můžete skočit do kolejiště, tady máte dvě koleje a zároveň třetí kolej, odkud vlaky metra berou elektrický proud. A když se nebojíte tmy, tak můžete jít sem do tmy a tady můžete sebrat nějaký dobrý zbraně, tady konkrétně opět granátomet. A umíte si představit, jaký tenhle ten granátomet dokáže napáchat paseku tady na tom malým prostoru. Takže opět, pokud víte kam jít, tak tadyhle se dá sebrat ten granátomet. Vysoké napětí životu nebezpečno. To bude taky, myslím, že překopírovaný z nějaké fotky vytvořená textura. I téhle to se myslím, že téhle tu značku vykopíroval z nějaké fotky z reálného metra. Tak jak to tam je na té stanici, tak tam opravdu tyhle ty cedule jsou. Tady na druhé straně taky něco je, myslím. Jo, to byla odstřelovačka. Jasně. No a na druhé straně víceméně, to je víceméně stejný, tak jak jsme to viděli tam. Dozorčí, no? To je v každé stanici vždycky býval dozorčí, nevím, jestli tam ještě dneska tohleto zaměstnání v pražském podniku funguje. Vždycky v každé stanici býval dozorčí, který dohlížel na to, jestli se tady něco nestalo. Často lidi padají do kolejiště, nebo dělají něco, co by neměli, nebo překračují tuhle tu čáru, která by se neměla překračovat, záleží přijíždí vlak. Aha, a vysoký, jo, vstup nepovolaným zakázán. Takže tenhle ten level je víceméně takovýhle malej. Byl vlastně poslední, který jsem do toho mapaku vytvořil. Já se musím napít, protože mě strašně vysychá v krku. Byl poslední a vlastně, když jsem dokončoval ten čtvrtý level, tak už jsem vlastně ani nepočítal, že bych tvořil ještě nějaký, ale pak mě napadlo, že bych mohl ještě vytvořit stanici metra. Tak jsem víceméně vytvořil tady ten jednoduchý level, ten nezabral tolik práce. A nakonec teda ten mapak obsahoval 5 levelů, které jste si mohli přidat do hry a utkat se v nich se svými přáteli přes síťovou hru. No. Kurňa, já úplně vyschlo v krku, to je strašný. Každopádně přesuneme se na poslední level, protože pokud máte mapak ve verzi 2.0, druhou verzi, kterou jsem vydal, tak ta už, nejen to, že jsem opravil některé chyby, které byly v té původním vydání, v té původní verzi, ale zároveň jsem tam přidal ještě jeden level. A ten si teď ukážeme. Protože já jsem v době,
Pak nevím teďka v kterém roce už to bylo, ale to už bylo možná rok 2008, 2009, těžko říct, fakt to už teďka nedokážu odhadnout. Už jsem pracoval na tom military komplexu a strašně se to vleklo, už dlouho prostě jsem nic nevydal a tak jsem se rozhodl, že vytvořím nový multiplayerový level, protože jsem si říkal, jeden level mě nezabere tolik práce. A navíc jsem ho vytvořil tím stylem, že jsem vykopíroval část ze stoky z levelu singleplayerovýho, který jsme si procházeli v minulém Let's Play, a vytvořil jsem z jedné části celkem zajímavý multiplayerový level, kde jsem to prostředí ještě trošku vylepšil, upravil, zdetailnil a my si teďka ukážeme. A ten level se jmenuje Forge neboli Kovárna a vy už asi tušíte, že se to bude odehrávat v těch halách té Slevárny, jak jsme si ukazovali v minulém Let's Play. Tak, ten level vyšel víceméně samostatně, jako samostatně instalovatelný balíček, že jste si ho mohli přidat do hry. Až když jsem potom zpětně celkem před pár lety opravoval ten původní mappak a tak mě napadlo, že bych do toho mohl přidat zároveň i tenhle ten level, ať je to pěkně pohromadě. Takže jsem tenhle ten level Forge do toho přidal a dneska teda, když už teda chcete hrát ty moje levely po síti, tak si určitě stáhněte mappak verze ten 2, je tam myslím, že mappak verze 2 finál nebo něco takového, nevím přesně. Každopádně pokud si ho budete stahovat z mých stránek nebo ze stránek Doombap.cz nebo Chaser.cz, tak tam budete mít tu aktuální verzi, kde je už obsažena tato mapa. Takže můžete vidět, tady jsou takovéhle pěkný záchody, tady máme nějaký schody nahoru i dolů, tady je výdejna. Protože samozřejmě, jo, to jsem taky zapomněl říct, tam v těch strojírnách, tak tam v té soustružně a v té, jak jsem říkal, jak tam byly ty frézy, tak tam byla i výdejna materiálu, výdejna vrtáku a soustružnických nožů a všeho možného. Takže tady takováhle výdejna, to jsem se nechal inspirovat mým bývalým zaměstnáním. Tady se dá takhle skočit a můžete si tady napakovat granáty, munici, brnění, lékárničky, nějaký nový zbraně. Takže to si tady tak nemůžete napakovat. Zároveň, jak lidi nemají rádi prostě v tom multiplayeru ty granátomety, tak tady se dá sebrat FAMAS někde. Jo, počkat, ne, FAMAS ne, ale FAMAS mám tady. Tady mám náboj akorát. Tady když seberete FAMAS, tadyhle v rohu, jestli si to pamatuju dobře, tak tady vždycky můžete sebrat tu berničku, která vám přidá jeden granát tady do té zbraně. Takže můžete vždycky vystřelit granát po svých nepřátelích. Lidi to nemají moc rádi, není se co divit. Každopádně tady vždycky si můžete ten granát doplnit. No a tady takovýhle kovále kancelář s kopírkou a s tady těma regálama nebo s tady těma skříněma. A tadyhle jedna stránka, kde dělám admina, to jsou králici.cz, tak se mě napadlo, že bych jim tady mohl udělat reklamu. Což ostatně jste si už mohli všimnout i v těch předchozích levelech, co jsme si před chvilkou procházeli, že občas někde na stěnách můžete vidět nápis s odkazem na stránky králici.cz. Protože kdo neví, tak já jsem dost dlouhou dobu choval králíky a jako domácí mazlíčky, myslím teda. A na této stránce do dneška dělám admina. No, a tady jsme vlastně v těch dvou halách, jak jsem říkal, je tady ta kovárna a tady pak je to žíhání po pouštění, jak jsou tady ty pece, kde se žíhají ty železné věci. A tady jsou ty buchary na to kování, jak jsme si tam ukazovali v té stoce, jestli si pamatujete ještě z toho Let's Playe. Tady se dá pozbírat spousta munice, tady už je opravdu všeho spousta. Můžete vidět odkaz na mý stránky Doombap.cz. Takhle pěkně nasvícený, to už jsem si tady trošku hrál, protože jsem přišel na to, jak autoři dělali tady ty světelné nasvícení. Tak to jsem si tady s tím trošku vyhrál. Hrál jsem, snažil jsem se to tam nějak udělat. Tady se myslím, že dá vylíst nahoru. Jestli se mi to povede nějako. A tady se dá schovat. Takže můžete tady tak na svý nepřátelé pěkně schovaný střílet.
A nebo se tady taky pěkně zaseknou. Takže asi se budu muset zabít, nedá se nic dělat. A to mě nezabilo. Občas se stane, že když to člověk si dost nepohlídá, tak tady ty některé takové tyhle ty tak složitá geometrie, člověk se tam může vlastně zaseknout a je to trošku nepříjemný. No, tady máme nějaký cedulky, co jsem si sem přidal. Vysoké napětí. Vidíte, že už jsem tady opravdu používal spoustu nových textur, ale víceméně ne těch základních, takový ty základní jako stěny a takový, tak to používám víceméně to, co má hra. Ale tady takový ty drobnosti jako cedulky, takový to, co jsem si vždycky rád přidal. No. Tady jsme vlastně na druhé straně toho žíhání, těch pecí tadyhle. Takže to tady můžeme omrknout, tadyhle se dá přeběhnout po prknech sem do toho jeřábu. Tady se dá pěkně sebrat tato skvělá zbraň. Zároveň je tady AKčko, pokud byste chtěli lékárnička. A tadyhle se teda dá seběhnout dolů. Tenhle ten level je už hodně takovej, jsem se snažil přizpůsobit tomu multiplayerovému hraní tak, aby prostě tady bylo spousta různých cestiček a průchodů, aby to nebylo jenom takový, jak jsem to dělal předtím, prostě, že to na to multiplayerový hraní moc šikovný není. Tady už je to opravdu udělané tak, aby to bylo takový pestrý, to prostředí přizpůsobený tomu hraní po té síti. Tadyhle se dá takhle projít na druhou stranu, to jsme tady u těch bucharů na to kování. To tady můžeme takhle pěkně prohlídnout si. Tady můžeme vidět ten automatický podavač. Jak jsem říkal, v těch žďárských strojinách to tak opravdu tam je. Takovýhle ty podavače. A tady dokonce je rozžavený kus kovu, což třeba jsem v té stoce takhle udělaný neměl. Tady jsem si to vylepšil a udělal jsem tady takovýhle pěkný výkovek. Ještě žhavej. No. Tady jsou takový kanály, tadyhle je jeden kanál, druhý je na druhé straně. Což si můžeme ukázat. Ale ještě se beru munici. Takže tady se dá takhle pěkně slíz dolů. A můžete to tady takhle prolítnout. Aha, brnění nepotřebuje a dostanete se sem. Do takovéhle chodby. A tady můžete jít doprava nebo doleva. Doleva je slepá ulička, ale můžete si tady doplnit náboje a famas si tady sebrat. Můžete vidět, že toto prostředí je opět vykopírovaný ze stoky, ale tam bylo trošku někde jinde. Tady jsem ho přesunul a připojil do té mapy trošku někde zase jinak. Tadyhle se dá vlízt do vody. Tady už můžete vidět, že umím i obarvenou vodu, když jste pod vodou. To jsem taky přišel až poměrně díl na to, že se to takhle dá v tom editoru udělat. No a tady víceméně lékárnička, nic moc. Takže tenhle ten level opravdu vzniknul tím, že jsem některé části ze stoky vykopíroval, trošku jsem je upravil, vylepšil, jo, tady je zrovna odkaz na králici.cz, vylepšil, trošku jsem to zdetailnil, přidal nějaký nový lokace a vzniknul z toho celkem zajímavý multiplayerový level. A je to vlastně, je to smutný, ale je to vlastně poslední level, který jsem do Chasera vytvořil a vydal. I když v té době potom jsem měl rozdělaných spoustu projektů, tak žádnej jsem nedotlačil až do finále, do toho, abych ho vydal, bohužel. Momentálně teda pracuju na projekt Freedom for Mars, který rozhodně chci dokončit, ale sám nevím, jak mě to může dlouho ještě trvat. Jelikož je to celkem náročný a dal jsem si celkem hodně velký předsevzetí, že to bude zajímavý i po hratelnostní stránce. Že by to mělo být víceméně takový datadisk k původní hře a mělo by to být v tom původním stylu se to níst. No, takže jsme se dostali zase zpátky, kde jsme byli a tady se ještě dá takhle vlíst nahoru po schodech. Akorát si dejte pozor, ať neuklouznete. A tady se dá vylíst nahoru, jo. Tady se dá nahoru vylíst k těm jeřábům. Tady se zase dá sebrat AKčko, jestli si dobře vzpomínám.
takže pokud máte zbraň s optikou, tak jste tady z toho krásně. Můžete odstřelovat nepřátele a likvidovat je. A nebo můžete tady ještě vylíst nahoru po těch stupačkách a dostat se pěkně sem k jeřábu, tady se dá sebrat odstřelovačka. Zařízení smí obsluhovat jen pověřený pracovník. No jo. A tady můžete se posadit tady do jeřábu, vytáhnout odstřelovačku a čekat, až někdo někde půjde někde běžet. Vy tady máte víceméně většinu toho prostředí krásně jako na dlani. A když jste ještě trochu zručnější, tak můžete tadyhle vylíz na zábradlí a vylíz ještě tadyhle na tu kolejnici. Se mi to povede. A vylíz na jeřáb a přelíz na druhou stranu a přelíz úplně do takových míst, kde vás nikdo nebude vůbec čekat, že by tam někdo mohl být. Takže i takhle se tady dá trošku, pokud jste vynalézaví, tak se tady dá takhle líst i na místa, kam jsem ani původně nemyslel, že by někdo lez. Já ještě zkusím se skočit dolů. Ale asi se mi to nepovede. Ale jo, povede. A s touhletou trochou štěstí se dá tadyhle krásně přelíst k tomuhle jeřábu. Tadyhle vylíst nahoru po té traverze na jeřáb a můžete tadyhle se schovat na jeřábu a odstřelovat si nepřátelé odsud, pěkně z výhodné pozice. No prostě, tenhle ten level oproti těm ostatním nabízí spoustu možností, nechtěně vystřelil, spoustu možností, jak svý nepřátelé překvapit, kde se zakempovat a čekat. Že já většinou obvykle rád kempuju, já nejsem takovej moc zběhlej v tom běhání a střílení. Každopádně, téhle jste krásně krytý ze všech stran a tady můžete jenom čekat a někdo poběží kolem. Tak a tady se dá někde projít? Asi ne. Tak to skočíme dolů. Nezabiju se. Nebo to tady ještě prolezu. No, dá se to tady prolíst takhle. Opravdu tenhle ten level nabízí spoustu možností, kudy se dá prolíst. Ano, a tady se dá třeba prolíst i sem na ty pece, ho jsem taky zapomněl ukázat. Sem se můžete krásně dostat na pec. Tady se napadnou dolů. Ale je tady žebřík, tak můžete vylíst po žebříku. Tady je taky nějaká munice, to se hodí. Tady můžete přeběhnout pěkně. Opravdu tady těch míst, kudy můžete běhat, je tady spousta. Tak. Jo, jsme tady zpátky. Takže takhle to člověk krásně může. Je tady opravdu spousta míst, jak se vyblbnout. V tom multiplayeru. Občas se konají někdy nějaký turnaje pomocí nebo přes stránku CPG Chaser, která vlastně spravuje ty dodneška běžící servery pro multiplayerové hraní. Občas se i člověk domluví, že se tam sejde víc lidí a někdy se i domluví to, že se krom tradičních map budou hrát třeba i tyhle ty moje z tohoto mého mappaku. Takže určitě, pokud vás baví multiplayerové hraní, tady se můžete takhle krásně schovat zase a střílet po svých nepřátelích. Je tady spousta takových skrýší, kam se schovat. Takže určitě to stojí za to a určitě si toho Chasera po síti zkuste, stojí to za to podle mě. Do dneška, na to, že to je hra, která je stará už víc jak 10 let, tak do dneška se to po síti hraje, i když už ne tak aktivně, ale občas se sejdou lidi a hrajou to. Servery do dneška nějaký běžej, to je celkem zajímavý, protože která jiná hra současná má takhle dlouhou životnost, co se týče multiplayeru. A je to hlavně díky tomu, že ten multiplayer se hodně podobá Counter-Strikeu. Ten Chaser právě v tomhle tom byl díky tomu dost populární. No. Takže tím jsme si ukázali tenhle ten můj poslední pěkný level, který je krásný, detailní, jak můžete vidět. Opravdu stojí za to. Tak.
Tak si to tady nějak ukončíme, prošli jsme si všech mých 6 multiplayerových map, který jsem vytvořil. Já nejsem moc velký příznivce multiplayeru, proto jsem do žádných her žádný multiplayerový levely nedělal, ale v tom Chaserovi, jelikož je to moje oblíbená hra a hra furt dokola single player Chasera, mě taky moc nebavilo, tak jsem nakonec přičichnul i k tomu multiplayeru a jeden čas jsem ho docela i dost často hrál. Díky tomu jsem se nakonec rozhodl vytvořit i nějaký tyhle ty multiplayerový levely. Bohužel to byly poslední věci, které jsem pro Chasera vydal, je to trošku škoda. Pokud teda nepočítám nějaký ukázkový mapy v rámci tutoriálu pro World Studio Chasera, tedy pro to editor Chasera. Takže doufám, že se mě to v brzké době podaří napravit a vydám konečně ten můj aktuálně rozpracovaný projekt, což je Freedom for Mars. Měla by to být epizodická modifikace, ta první epizoda by měla obsahovat vlastně 3 hratelné levely plus 1 level vyčleněný pro animaci a mělo by to nabídnout nějaký 3 hodiny hraní, no uvidíme, no. Mělo by to být teda o něco delší než ta stoka. Zároveň teda se snažím v tom nějako docílit toho původního kouzla té původní hry, což se mě snad nějak podaří. Pokud vás to zajímá, zabruste na mou stránku chaser.cz, dočtete se o tom projektu daleko víc, najdete tam i nějaké obrázky a videa. No a doufám, že už mě to nebude trvat moc dlouho ten vývoj, protože rozhodl jsem se to rozdělit do těch modifikací, tu modifikaci rozdělit do epizod, říkal jsem si, bude to epizodická modifikace, protože udělat 3 levely dá méně práce, než udělat celou modifikaci třeba o 10 levelech. Tak jsem si říkal, že po těch epizodách by to mohlo být daleko kratší na vývoj, ty jednotlivé části by mohly vycházet daleko častěji, než když bych to dělal všechno najednou. Bohužel teda to moje časové vypětí je tak velký, že prostě když už teda člověk pak má nějaký volno, tak je z té práce opravdu vyřízený, že už na nějaký další tvoření nemá vůbec chuť. Ale počítám s tím, že letos, až si vemu dovolenou, tak na to vlítnu a budu se snažit s tím nějakou zase pohnout. A předpokládám teda, že v nejbližších období, snad do konce měsíce, by mohl i vyjít nějaký ten nový video, který už pro vás nějakou dobu chystám. No, takže já vám děkuju, že jste vydrželi u těch autorských videí až sem do toho vlastně 14. dílu, jestli se nepletu. Asi už to tak bude, no. Vypadá to tak. Nebo 13. Už to je jedno. Každopádně je to několik dílů, kde jsem vám ukázal všechny ty moje výtvory, které jsem do her dělal. Doufám, že se vám to líbilo, že to pro vás bylo nějaký poučný. A můžete se připravit, že v následujících dnech vyjdou velice speciální videa, které už nebudou tak víceméně se týkat hraní her, ale spíše jejich tvoření. No, jsem zvědavý, jestli to někoho zaujme i natolik, že by se třeba do toho pokusil angažovat. No, každopádně všechno vám vysvětlím, až to vyjde v následujících dnech. Určitě zůstaňte naladěni na můj YouTube kanál. Já myslím, že to nebude dlouho trvat. No, nechte se překvapit, co jsem si na vás připravil. Jo, tímto se s váma loučím, jsem rád, že jste vydrželi až do konce, doufám, že se vám to líbilo a někdy příště, těším se, že tady zase všichni sejdeme, mějte se krásně a čau.